Dobrý den, já vás ještě jednou vítám na dnešním webináři, který je společnou akcí sekcí psychologie stárnutí a stáří a sekce neuropsychologie při Českomoravské psychologické společnosti. A na úvod bych předala slovo paní doktorce Hance Horákové. Děkuji, Hani. Dobrý den, vážení kolegové. Já bych chtěla tady přivítat taky, jako už Hanka udělala, Filipa, pana doktora Havlíka, který je dnešním hostem. Jenom krátké představení. Pan doktor Havlík se vlastně tomuhletomu tématu dlouhodobě věnuje v rámci laboratoře neuropsychologie ve Všeobecné fakultní nemocnici. Takže se domnívám, že tady nemůže být lepší osoba, která nás tím tématem provede. To mě moc těší. A zároveň si ještě dovolím tady sdělit to, že každoročně v rámci sekce neuropsychologie ve spolupráci s laboratoří neuropsychologie Jiřího Diamanta a Českou asociací neuropsychologie je udělována Národní neuropsychologická cena Jiřího Diamanta. A ačkoliv ten webinář byl domluvený ještě dříve, než jsme znali výsledky tady té soutěže, tak v letošním roce se laureátem této ceny stal právě pan doktor Havlík. Takže o to více nás těší, že ho tady dneska máme a tímto tématem tedy porucha chování jako marker, porucha chování v REM spánku jako marker neurodegenerace, že nás tím provede. Tak jo. Tak já předávám slovo zpátky. Děkuji a moc těším. Děkuji a děkuji, že jsi nás informovala i o úspěchu Filipa. A teď už prosím, Filipe, můžeš začít svůj program, svou prezentaci. Tak já moc krát děkuji za takovýhle honosný uvítání, tak doufám, že dostojím aspoň trochu tomu, co tady zaznělo. Já se teď pokusím nasdílet tu obrazovku a doufám, že se to povede jako předtím tedy. Tak, a teď se jenom zeptám, je vidět teda ta prezentace? Ano, Super. Tak jo, takže děkuji, že jste dorazili a dneska bych vám chtěl něco říct vlastně o té poruše chování v REM spánku, jak už tady jako několikrát zaznělo. Byl jsem informován, že většina z vás pravděpodobně pochází z okruhu klinického spektra, takže jsem se snažil vlastně tu prezentaci i takhle nějakým způsobem trošku pojmout, takže se předem omlouvám, pokud byste byli znalější věci, než já jsem si původně myslel, takže mi to odpustíte. A mám tady několik témat, které bych chtěl vlastně projít během těch několika minut. Vlastně to první, tak trošku se zaměříme na tu architekturu spánku, protože ono to s tím poměrně významně souvisí. Pak se podíváme detailně na tu poruchu chování v REM spánku, jak už bylo zmíněno v tom abstraktu. Chtěl bych se zaměřit vlastně na tu prevalenci, jak to souvisí vlastně s těma neurodegeneracema. A pak bych se chtěl věnovat také chvilku aktuálním výzkumům. Zmíním jich jenom pár, abych vyloženě vás jako tímto nezatěžoval. A pak jsem si říkal, že by možná bylo fajn se podívat na takového typického pacienta, jak by to vlastně mohlo vypadat. A když se podíváme na ten spánek, jak vlastně ten spánek funguje. Máme několik stádií, ty stádia se většinou vlastně dělí do dvou takových hlavních. Je to REM spánek a non-REM spánek. Ten non-REM spánek se dělí ještě vlastně na tři stádia, N1, N2, N3. S těma non-REM fázema my se zabývat nebudeme, budeme se zabývat pouze tím REM spánkem. Ale co je důležitý, tak vlastně je to, že ty fáze se neustále střídají v určitých cyklech, které trvají plus minus kolem 90 minut. A těch cyklů my vlastně projdeme za ten spánek zhruba 5 cyklama. Tady na tom grafu si jenom všimněte, že vlastně se střídají vlastně ty fáze vždycky v předem definovaném pořadí
A tady ten REM spánek, tak ten je vlastně tady hned těsně pod tím vlastně awake vzhůru při tom bdění. Na tom grafu zobrazený je zvýrazněný tou červenou barvou. Proč to rozdělujeme? Proč vlastně rozdělujeme ten spánek na REM a non-REM? Ten důvod, takový ten základní asi, tak je ten, že ten REM spánek je opravdu výrazně odlišný od toho non-REM spánku. A to tím, že ta aktivita během toho REM spánku, a teď myšleno aktivita mozku, je téměř srovnatelná jako v případě, když jsme bdělí. Říká se tomu REM spánku také paradoxní spánek, vlastně, protože ono to fyziologicky téměř vypadá, jako kdyby jsme byli bdělí, ano. A ten REM spánek a i tak byl poprvé vlastně objevený, tak na ten první pohled vlastně je tam výrazný to, že tam jsou rychlé pohyby očí. Pokud u někoho uvidíte, že spí a rychle se mu pohybují oči přes ty víčka, je to vidět, tak on pravděpodobně bude vlastně v té REM fázi. Co je ještě strašně důležitý a klíčový, tak vzhledem k tomu, že ten mozek je takhle aktivní, tak aby se předešlo různým nechtěným aktivitám, protože ten mozek vlastně ovládá všechno, co děláme, včetně motoriky, tak je důležité, aby se ten mozek nějakým způsobem odpojil vlastně od toho zbytku z těla. To se dělá skrze svalovou atonii, kdy vlastně ten mozek se skutečně prostě odpojí od té motoriky, od té motorické části a vlastně zachovávají se jenom pohyby, které jsou životně důležité, takže furt vám funguje respirace, srdce a tak dále. Ale to kosterní svaz to je teda utlumené. Během té REM fáze tak dominuje vlastně beta, teta aktivita, takže skutečně hlavně primárně teda ta beta aktivita, tak ta je dominantní právě pro ten bdělý stav, takže skutečně to dost odpovídá na tom EEG vlastně tomu bdělému stavu. A co ještě se děje během toho REM spánku, tak tam dochází poměrně vysoké variabilitě v aktivitě autonomního nervového systému, takže nám kolísá různě tepová frekvence, dech. A co je ještě také specifické pro ten REM spánek, tak je to, že v tom REM spánku se nám hodně zdají sny. Jo, je to fáze z toho spánku, která je primárně spojená teda s tím sněním, takže když opět někoho vlastně zbudíte v té REM fázi, tak je dost pravděpodobný, že bude právě snít. Co je z hlediska té poruchy chování v REM spánku vlastně úplně to nejzásadnější, tak je ta svalová atonie a ty sny. Za chvilku vám k tomu řeknu něco více, ale tady to je vlastně důležitý vlastně potom pro tu diagnostiku té poruchy chování v REM spánku. Jenom krátce velice, aby byla trošku malinko představa o tom, co to řídí, tak ty oblasti zodpovědné za tu svalovou atonii, tak jsou lokalizovány v mozkovém kmeni. Když se podíváme tady na ten obrázek vpravo, tak tam máte graf mozku a mozkový kmen, já nevím, jestli teď bude fungovat takový ten pointer, ale zkusím to udělat, snad se to povede. Eh, To se omlouvám. Tak to nejde, nevím, teď to nebudu hledat. Nicméně vpravo na tom obrázku, vlastně jak jsou tam ty označení LTD, PPT, SLD a tak dále, tak to je mozkový kmen. A v rámci toho mozkového kmenu tak máme dvě oblasti, nebo respektive komplexy, locus coeruleus a subcoeruleus. A to jsou vlastně oblasti, které jsou zodpovědné vlastně za tu svalovou atonii. Když tady ty oblasti jsou aktivní, tak vysílají signály do míchy
A v míše pak máme další neurony, kterým se říká alfa-motoneurony, a ty alfa-motoneurony jsou přímo zodpovědný za tu svalovou kontrakci. Ano. A když tady ty alfa-motoneurony jsou inhibovaný skrze signál právě z locus ceruleus a subceruleus, tak potom dochází vlastně k tomu, že vy nemůžete pohnout vlastně těma končetinama, ty svaly jsou inaktivní, ano. A když se pak podíváme ještě tady na ten obrázek uprostřed, to je snímek z neuromelaninového senzitivního zobrazování a tam si můžete všimnout tady to je vlastně průřezový snímek vlastně tím mozkovým kmenem a jak tam ukazuje ta šipka, tak to je vlastně hypersignál, který zobrazuje vlastně ty oblasti locus coeruleus a subcoeruleus. Tak jenom, abyste si dokázali představit, kde to v tom mozku je. Tak a teď, proč jsem tady takhle obšírně o tom mluvil a jak to vlastně souvisí pak s tou poruchou chování v REM spánku. Ta porucha chování v REM spánku je parasomnie, takže skutečně, jak název napovídá, vztahuje se to vlastně ke spánku a konkrétně k tomu REM spánku. Ty parasomnie, tak to je skupina onemocnění, které jsou specifické tím, že se během toho spaní vyskytují různé nežádoucí projevy, jako jsou různé motorické projevy autonomní aktivace a tak dále. Co se týče jádrové symptomatiky, vlastně té poruchy chování v REM spánku, tak tam dochází ke komplexní motorické aktivitě, ztrátě té svalové atonie a poměrně často k živým snům až děsivým. Co si představit pod tím komplexním motorickým chováním, tak můžete si třeba představit mluvení, křik, máchání rukama, bouchání, dokonce ty pacienti můžou i spadnout z postele a podobně. Tady pro vaši lepší představu na dalším slajdu ukazuji pacienta, je to normálně dostupné video na Wikipedii, takže se na to můžete pak kdykoliv v klidu podívat. Tady ten pán je vlastně pod videopolisonografickým vyšetřením, kde se vlastně nahrává zvuk, nahrává se EEG, nahrává se i ta vizuální složka a tak dále. A tady na tom videu bych byl rád, kdybyste si všimli, co ten pán bude dělat. Tady ten pán trpí teda z poruchou chování v REM spánku a bude projevovat ty typické projevy spojené s tím onemocněním. Takže já zkusím spustit to video, snad se to povede. Trošku ten nejlepší. Můžeme stíhat où Pour m'expliquer ça, je veux maintenant des explications. Tu viens, tu vas foutre le coup, qu'est-ce que tu veux avoir? Et puis ça va. Parce que tu vas traîner dans les rues. Et tu viens là, tu comprends. Tak já myslím, že pro takovou tu ukázku to stačí. Tak jak jste si mohli na tom videu všimnout, vlastně ten pacient křičel, mával rukama, nohama a projevoval vlastně ty typické symptomy té poruchy chování v REM spánku, zkráceně teda RBD. A tohle onemocnění můžeme klasifikovat do dvou vlastně typů, a to na základě příčiny. Můžeme mít buď to takzvanou izolovanou RBD, a to je vlastně ve chvíli, kdy není jasná příčina, proč ten pacient má tady tyhle symptomy a není to úplně jasné. Pak sekundární RBD,
To je v situacích, kdy dochází k narušení právě těch struktur zapojených za tu svalovou atonii, a to může být narušeno vlastně medicamenty, drogami, různými cévními nebo nádorovými onemocněními. Takže vlastně jakákoliv nemoc nebo jakákoliv situace, která narušuje vlastně ty oblasti, které jsou zodpovědné za tu svalovou atonii, tak můžou vyvolat vlastně to RBD. A zbytek prezentace já budu už věnovat pouze té izolované poruše chování v spánku, a to z toho důvodu, že ten typ té poruchy je spojen právě s těmi neurodegeneracemi. Ano. Tak. Když se na to podíváme, tak v současnosti to RBD je bráno jako preklinické stádium alfa-synukleinopatií, což je vlastně skupina onemocnění, které je spojené vlastně se špatně ukládaným, respektive špatně skládaným alfa-synukleinem. A do této skupiny onemocnění patří multisystémová atrofie, Parkinsonova nemoc a demence slivého tělísky. A když se na to podíváme, jaká je vlastně evidence pro to, že je to RBD považováno za to preklinické stádium tady z těch nemocí. Tak zaprvé zhruba se ukazuje, že do 5 let je zhruba 33% riziko konverze do zjevné neurodegenerace. A po 14 letech je to 96%. Takže pokud máte právě tu poruchu chování v REM spánku a máte ji zhruba 14 let, tak je 96% pravděpodobnost, že tu nemoc, respektive tu neurodegeneraci vlastně konvertujete do té neurodegenerace. Další důkazy, které vlastně podporují to, že to RBD je preklinické stádium, jsou postmortem studie, které vlastně, když se dělalo pak neuropatologické vyšetření, tak dokládají, že tam dochází ke kumulaci toho alfa-synukleinu, a vykazují vlastně ty pacienti téměř stejný ten histopatologický nález jako ty pacienti, u kterých už je plně rozvinutá ta neurodegenerace. A poslední zdroj důkazů, tak je potom prevalence té poruchy chování v REM spánku už již u rozvinutých neurodegenerací. Například u Parkinsonovy nemoci, tak je tam zhruba 45% ta prevalence. U multisystémové atrofie zhruba kolem 88% a u demence zlevýho tělísky je to 89%. Tady ten si všechny čísla, prosím, berte nějak s rezervou. Jsou to většinou takové ty horní odhady, takže jako může to být klidně i méně. Nicméně vidíte, že ty čísla jsou poměrně alarmující a dokládají to, že to RBD je jednoznačně spojeno vlastně s těma alfa-synukleinopatiemi. Jenom krátce, ten alfa-synuklein je vlastně protein, který je přítomen vlastně v neuronech a slouží tam jako pomocník nebo spolupodílí se na transportu synaptických vezikul, váčků a na uvolňování neurotransmiterů. Ten problém, jak už jsem říkal, u té poruchy chování v REM spánku a těch neurodegenerací z toho okruhu alfa-synukleinopatí je ten problém, že on se ten alfa-synuklein špatně skládá a tvoří potom v konečném důsledku levého tělíska, což jsou vlastně struktury, které jsou typické právě pro ty alfa-synukleinopatie. Tady vidíte zase vpravo histopatologický nález, který ukazuje vlastně potom na těch řezech toho mozku ty kumulované levého tělíska. Ano. Co se týče té hypotézy, nebo respektive existují dvě hypotézy, které nám nastínují, jak ta nemoc vlastně progreduje. Máme vlastně hypotézu body first a brain first.
Jinak řečeno, jedna hypotéza nám říká, že ty změny patologické začínají v oblasti někde bulbus olfactorius, respektive někde v oblasti, kde máme čich, že to prochází vlastně nosem, de facto by se dalo říct, a dál to postupuje potom do toho mozku a ve finále to projde až do střev. To je ten obrázek, který je vlastně vpravo nahoře a ukazuje nám, jak vlastně ten synuklein se kumuluje v průběhu času. Je to zatím teda hypotéza, ale je to jedna z takových těch zatím silných hypotéz. Tady nevím, jak moc jste obeznámení s neuroanatomií, nicméně si to lze představit tak, že to vlastně proniká vlastně přes nos a pak to postupuje do takzvaných temporálních laloků a frontálních laloků a odtamtud potom ještě dál víc posteriorně a ve finále potom i dolů vlastně do těch střev přes prodlouženou míchu a míchu až teda skrze ten autonomní nervový systém až vlastně do těch střev. Ta druhá hypotéza, tak ta nám říká, že naopak vlastně ty změny začínají ve střevech a je to víceméně ta stejná cesta, ale naopak vlastně jenom poskládaná, takže to jde od střev přes míchu do mozkového kmene a potom do mozku. Co je důležitý pro nás, tak je, že ty dvě hypotézy postulují objevení se toho RBD, nebo ty poruchy chování v REM spánku, v různých časech a v jiných sledech těch symptomů. Pokud předpokládáme, že nejdřív je postižený mozek, tak to jde od motorických a kognitivních změn přes to RBD potom do těch potíží s tím autonomním nervovým systémem. Když to v té druhé hypotéze předpokládáme, že nejdřív nastávají ty primárně autonomní potíže toho autonomního nervového systému, potom to RBD a potom ty motorické změny. Klinicky je to vlastně nerozlišitelný, protože momentálně nemáme žádné vlastně metody, které by dokázaly tady ty dva typy rozlišit. Předpokládá se, že u někoho to může začínat jedním způsobem, u někoho tím druhým. Nicméně ve chvíli, kdy se k nám ty pacienti dostávají, nebo respektive k nám, už teda na tom pracovišti nejsem, ale když se pacienti dostávají vlastně k lékaři, tak většinou už jsou v té fázi toho RBD, takže tam už je zasažená ta oblast toho mozkového kmene a už je těžké učit vlastně, z jaké té strany to přišlo. Ačkoliv by se to dalo považovat vlastně jenom za nějaký problém vlastně spánku a za problém toho, že se ten člověk nevyspí nebo že má nějaké obtíže s tím spaním, tak bohužel už jsou zasaženy většinou i v této fázi kognitivní funkce. A to číslo je zase opět docela alarmující. U diagnostikovaných pacientů už s definitivní poruchou chování v REM spánku je zhruba 30 až 60 pacientů už právě s mírnou kognitivní poruchou. Pokud s tímto konceptem nejste seznámený, tak většinou se to diagnostikuje tak, že ty pacienti musí skórovat -1,5 směrodatné odchylky ve 2 testech z nějaké komplexní baterie. To je takovýto kritérium obecně používaný, ale můžete se setkat s čímkoliv jiným, ono to není zase tak úplně přesně definovaný. Ten kognitivní deficit lze detekovat screeningovými nástroji, takže když se udělala studie, která porovnávala vlastně ty pacienty se zdravými kontrolami, tak vlastně ty testy, kde ty pacienti skórovali vlastně úplně nejhůř, tak byly ty screeningové zkoušky. Ty screeningové zkoušky určitě znáte, mezi takový ty hodně používaný právě tady v té oblasti je Montrealský kognitivní test nebo MMSE.
Dále pak ale se ukazuje, že ty pacienti poměrně dobře, nebo dobře, poměrně přesně odrážejí vlastně ty symptomy potom těch pozdějších fází. Takže je tam přítomný stejně jako u Parkinsonovy nemoci už exekutivní deficit a deficit paměti. Takže zase opět významný postižení a je detekovatelný už standardními zkouškami. Nemusíme to nějak dělat nějak experimentálně, ale skutečně, když použijete ty standardní zkoušky, tak už je to detekovatelné. Co je ale zajímavější, a to pak ještě detailněji ukážu v následující potom studii, tak i přesto, že je nejvíce vlastně reportovaný ten deficit v těch exekutivních funkcích a paměti, tak ve skutečnosti se teď mnohem více hovoří o tom, že ten skutečný deficit vlastně může být na úrovni rychlosti zpracování informací. A potom se to jenom v tady z těch testech, protože jak exekutivní, tak ty paměťové testy jsou poměrně náročný, tak se to potom jenom sekundárně vlastně tam u nich projevuje, ale vlastně teoreticky může být to, že ten deficit začíná vlastně na podkladě té rychlosti zpracování informací. A určitě je zajímavý taky se podívat na to, jakými těmi testy se vyšetřuje tady to onemocnění. A když vezmeme výsledky různých metaanalýz, které zkoumaly různé efekty bez ohledu na ty testy, tak když se pak do toho podíváme, do těch metaanalýz, co vlastně za testy se provádělo, tak se ukáže, že ty testy jsou poměrně heterogenní. Dosud nejsou stanoveny jasný nějaký kritéria nebo nějaká doporučení, která by stanovovala, jaký ty testy jsou nejlepší právě specificky pro tady to onemocnění, ale často jako screeningový nástroj se používá montrealský kognitivní test. Jehož výhoda oproti tomu MMSE, krom toho, že to MMSE je licencované, tak je, že obsahuje i některé zkoušky na exekutivní funkce. Není to nějak jako úplně slavný, jako nemůžeme říct, že by to bylo vyloženě test na exekutivní funkce, ale oproti tomu se je rozhodně postihuje víc. Takže to je zase doména, která je u toho RBD postižena, takže určitě ten montrealský kognitivní test je dobré využít. Co se týče paměti, tak tam dominují určitě seznamy slov. Například Triumf auditorně verbální test učení nebo HVLT. Ale de facto tam je to víceméně všechny ty testy na paměť poměrně jsou to testy nějakých učících se seznamů. Co se týče té řeči, tam je to trošku překvapivé, ale většina těch vlastně studií používá verbální fluenci. Asi možná víte, že těch verbálních fluencí je více, ale tam na tom úplně až tak jako nezáleží, nebo respektive v těch studiích se to používá tak nějak nekonzistentně. A překvapivě teda tady ten test teda dominuje, co se týče toho testování té řeči. Další test, který se používá, tak je bostonský test pojmenování, ale v mnohem menší míře. Co se týče exekutivních funkcí, tak opět zase poměrně dost překvapivě je to test cesty, který za mě minimálně není konstruovaný tak, aby měřil vyloženě exekutivní funkce. A pak v několika dalších menších studiích se používá wisconsinský test třídění karet, ale samozřejmě existuje celá řada dalších testů, které tam v těch studiích byly zařazeny, ale tady ten se tam objevily tak nějak nejčastěji. Co se týče těch zrakově prostorových funkcí, tak tam určitě dominuje Rayova figura, a potom občas se dá také nalézt některé studie, které používají obkreslování hodin, test hodin. Jak už jsem tady trošku možná řekl, tak co se týče toho vyšetření jako takového, tak tam je problém v tom, že neexistují teda nějaká jasná doporučení, kterýma těma testama testovat.
tím, že tam je tak vysoká heterogenita mezi těma studiema, tak ani není možné příliš teda jako sledovat nějakou tu studii nebo nějaké ty autory a používat ty podobné testy. Jedno řešení je používat vlastně to, co navrhuje Litvanová et al. Pro Parkinsonovu nemoc. Problém ale zůstává, že ty testy, a to se týká obecně té neuropsychologie jako takové, tak vůbec se moc neřeší ta latentní struktura a ty latentní faktory nejsou úplně jasné, takže bych vám doporučoval, pokud budete testovat v té klinické praxi, tak se asi primárně řídit teda tím, co je u té Parkinsonovy nemoci. A co je možná překvapivé, ale vyskytuje se to dost často a dokonce jsou to docela významné prediktory toho, zda rozvinete neurodegeneraci nebo ne. Tak je to zácpa, deprese, narušení barevné diskriminace, zhoršení či ztráta čichu nebo motorické obtíže. To jsou všechno symptomy, které se vyskytují vlastně u těch pacientů s poruchou chování v spánku a pak následně se vyskytují potom i v těch plně rozvinutých neurodegeneracích. Zde zase jenom pro ukázku vpravo vidíte hazard ratio pro vlastně různé tady ty symptomy. Vidíte, že bylo testováno i erektilní dysfunkce nebo například tlak, výši tlaku nebo vyprazňování moči. A jak už jsem slíbil, tak jsem si říkal, že by bylo určitě zajímavé tady ukázat pár studií, které pochází od českých autorů. Tady to je zcela náhodný výběr, takže berte to prosím s rezervou. Určitě každý si to může najít někde na internetu, co vlastně se tady děje. Nicméně já tady uvádím dvě moje studie, které jsem publikoval s kolegy, pak dvě, které zase jsou poměrně takové zajímavé, můžete se do toho více ponořit. Nicméně víc je tady rozebírat nechci, já jsem je tady chtěl jenom ukázat a budu hovořit jenom o té jedné svojí, protože s tou jsem víceméně dobře seznámen a dokážu o ní něco více říci. A co se týče těch zahraničních studií, tak tady bych doporučoval úplně nejvíce tady tři publikace. Myslím si, že to je dobré se na to podívat a určitě se více do toho ponořit. A tady studie, to jsou většinou metaanalýzy, které jsem tady vybral a krásně detailně vlastně ukazují, co je za problém u té poruchy chování v REM spánku a její nějaké dopady. A co se týče těch autorů s vysokou publikační aktivitou, zase kam je dobré se podívat, tak to jsou tady autoři. Tady bych vyzdvihl vlastně práci primárně Ronalda Postumy, Rahela, a potom tady z českého prostředí profesora Šonky a docenta Tuška. To jsou oba dva vlastně lékaři, kteří se tomu intenzivně věnují a vlastně mají v tom velice velké zkušenosti. Tak tady jenom krátce pohovořím o té mé jedné studii, která se zabývala vlastně barevnou diskriminací u té poruchy chování v REM spánku a řeknu pak nějaké jenom její výstupy. My jsme si kladli vlastně 4 hypotézy, kde jsme si říkali, že vlastně ten barevný deficit, který je pozorován u té poruchy chování v REM spánku, tak může být způsoben vlastně 4 příčinami. Ta první, tak může být nějaký deficit, nějaké narušení vizuálního systému a ten pak způsobuje právě tu poruchu toho barvocitu. Druhá naše hypotéza, která byla na základě literatury, tak byla deficit v dopamínu, a tam ta hypotéza byla taková,
že buď to ten dopamin působí přímo, takže pokud tam dochází k deficitu toho dopaminu, tak ty pacienti skorují hůře, protože to ovlivňuje nějak tu zrakovou dráhu. A druhá ta hypotéza, která je tady znázorněná jako D, tak ta říkala, že vlastně ten dopamin působí pak přes kognici a dopamin se obecně uplatňuje v exekutivních funkcích. Takže ta hypotéza byla, že vlastně snížený ten dopamin může narušit ty exekutivní funkce a ty exekutivní funkce pak budou mít dopad na to, jak ty pacienti provádí ten test samotný, vlastně toho rozlišování barev. No a ta poslední hypotéza byla, že máme nějaké difuzní morfologické změny, které potom ovlivňují kognici a ta potom ovlivňuje zase vlastně výkon v tom barvocitu. Zde jsou testy, které my jsme použili. Vidíte, že to je komplexní baterie, plus jsme použili zobrazení mozku a test FMSTO na ten barvocit. A když se podíváme na ty výsledky, tak k čemu jsme se dobrali, tak bylo to, že jsme našli rozdíly v tom barvocitu, takže jsme potvrdili to, že ty pacienti skutečně mají problém rozlišit barvy, nemají problém rozlišit různé stupně vlastně těch barev. A co jsme také zjistili, tak je, že ty pacienti systematicky skórují hůře v kognitivních zkouškách. Zde tady vidíte, že to je pražský Strupův test, Symbol Digit Modalities, test cesty a verbální fluence na písmeno K. A ve všech těch testech ty pacienti skórovali hůř. Je nutné jenom uvést to, že v těchto analýzách my jsme zahrnuli vlastně ten MCI status, to zda mají mírnou kognitivní poruchu nebo ne. Bez tady z toho faktoru tam žádný rozdíl nebyl. Co se týče těch ostatních výsledků v této studii, tak ty byly víceméně negativní, takové vlastně neúplně jednoznačné. Ty korelační ani mediační analýzy nevyšly nějak robustně, takže ten náš závěr vlastně byl takový, že ty jedinci s tou RBD dosahují horších výsledků v tom rozlišování barev. Nicméně ten deficit toho rozlišování barev pravděpodobně nesouvisí s těma faktorama, kterými jsme zkoumali, ale může být poměrně významně ovlivněný vlastně retinálními změnami, tedy v oblasti oka. Tak a druhou studii, kterou bych tady chtěl trošku více ještě představit, tak to je vlastně ta metaanalýza, která skutečně krásně shrnuje ty dosavadní výsledky na to RBD a je zaměřená skutečně vyloženě na tu psychologii, takže zkoumá ty testy a ty efekty v těch různých testech a doménách. Její také ohromná výhoda je ta, že je cross-sekční a zároveň i longitudinální, takže posuzuje obě dvě ty typy studií. Ty autoři si dali za cíl identifikovat kognitivní poruchy u pacientů s RBD ve srovnání se zdravými kontrolami a druhý cíl byl odhadnout riziko vzniku neurodegenerativního onemocnění u pacientů s RBD na základě výchozího kognitivního vyšetření. A v té studii bylo zahrnuto 75 průřezových studií s celkovým vzorkem téměř 2,5 tisíce osob, takže vidíte, že to je velice robustní a 11 longitudinálních studií s celkovou populací 495, respektive celkovým vzorkem, ne populací 495 pacientů. Na co ty autoři přišli, tak je, že největší deficit byl detekovaný vlastně právě těmi screeningovými nástroji a paměti a testy paměti a exekutivních funkcí. Co se týče té analýzy těch longitudinálních dat, tak ty autoři zjistili, že nejlepší prediktory té konverze jsou právě testy exekutivních funkcí a řeči. Co ale ty autoři ještě taky dodávají, a myslím si, že je dobré to tady zmínit, tak je to, že ty testy, které byly zahrnuty pod ty exekutivní funkce a další domény kognitivní, tak ve své podstatě nějakým způsobem sytily nebo byly sycený rychlostí zpracování informací. A to je to, co už jsem tady před chvilkou říkal, že vlastně ten deficit u té poruchy chování v REM spánku vlastně může být primárně vlastně v této doméně kognitivní.
Když bychom se podívali na nějakého typického pacienta, který by k vám mohl přijít jako ke klinikům, tak by to pravděpodobně byl člověk zhruba kolem 60 let, ale skutečně berte to tady hodně s rezervou. A většinou paradoxně ty pacienti přichází primárně s tím, že jejich partner jim říká, že do nich kopou nebo že na ně křičí v tom spánku a že třeba se mávají rukama a tak dále. Vlastně většinou málo kdy ten pacient přijde sám, že on by měl nějaký problém ve smyslu toho, že on by se stěžoval nějak na ten spánek. Oni ty pacienti s tím RBD vesměs se vyspí dobře a až takový strašný problém, že by se cítili nějak úplně unavený nebo že by pozorovali nějaké extrémní vyčerpání, tak to většinou není. Takže skutečně kolikrát vlastně ty pacienti přichází na žádost těch jejich partnerů, aby ze sebou něco udělali, že do nich kopou nebo že se spolu nevyspí a u většiny těch pacientů v těch pozdějších fázích tak je úplně běžný, že ty partneři spí v jiných místnostech nebo minimálně na jiných lůžkách než vlastně ty pacienti. V některých případech, ale to většinou jako je spíš raritní, tak ty pacienti si můžou ublížit třeba s pádem z postele. Vím o jednom případu, kde ten pacient naběhl do skříně, protože si myslel, že vlastně je na rugbyovém zápase a ta skříň, že je protihráč, který ho nahání a chce mu nějak ublížit. A ty sny tak jsou hodně živé, takže ty pacienti primárně reportují to, že mají živé sny, takové násilné. Jo? Většinou hodně jsou takové násilné s nějakou agresivní tématikou. Dost často ty pacienti mají pocit, že je někdo nahání nebo že jim chce někdo ublížit nebo něco podobného. Samozřejmě potom, když ty pacienty vyšetřujete, tak můžou reportovat nějaké potíže s pamětí, s těma exekutivními funkcemi. Většinou teda jako to nějak negujou, není to tak jako úplně, že by k vám přišli a řekli, já zapomínám, nebo mám potíže s plánováním nějaké činnosti, s rozhodováním. Většinou jako zas až takové ty potíže strašně nemají. A i přesto, že třeba už můžou být na úrovni té mírné kognitivní poruchy, tak většinou oni si to v tom každodenním životě až tak strašně jako nemusí všímat. A jak říkám, většinou jsou teda bez závažných kognitivních problémů. Co ale je častý, tak ty pacienti poměrně dost často reportují potíže s čichem anebo s chutí. Ten čich mně přijde, že je většinou, ale to je jenom tak subjektivní, nemám to teda nějak ověřený, ale přijde mi, že ten čich reportují teda častějc a že necítí třeba kolikrát tak intenzivně a může to třeba trošku odpovídat tím příznakům, které jsou třeba spojeny s covidem. Ale s tím rozdílem, že tady ty pacienti skutečně o ten čich přichází vlastně trvale. Když bychom se podívali na takové průměrné skóre, které třeba vychází u nás vlastně, nebo vychází v laboratořích, kde se to RBD zkoumá v těch bateriích, tak ta moka může být někde v průměru kolem 24, ten Rayův test paměťový, to celkové skóre 1 až 5, někde kolem 38 TMT a kolem 42 sekund TMTB, něco kolem 111 sekund, řazení písmen a čísel, tak tam ty pacienti v průměru získávají zhruba 8 bodů. U té verbální fluence si vybaví za tu 1 minutu zhruba 13 slov a potom u toho SDMT je to zhruba kolem 39 bodů. Já vím, že tady to jsou poměrně asi hodně neuropsychologické zkoušky a nemusí se až tak úplně používat běžně. Nicméně to AVLT, tak to je vlastně test na paměť, to TMTA je test vlastně na rychlost psychomotorického tempa.
To TMTB se v literatuře hodně často označuje jako test exekutivních funkcí, to řazení čísel a písmen jako test pozornosti, verbální fluence, jak už jsem říkal, hodně často to zařazují mezi ty exekutivní nebo jazykové funkce řečové. A to SDMT je zase opět test na psychomotorické tempo. Tak, co si tady odnést vlastně z té přednášky, nebo co by pro vás jako pro kliniky mohlo být užitečné, nebo být si toho vědom? To RBD je preklinické nebo prodromální stádium té například Parkinsonovy nemoci, takže je dobré, pokud se vám někdo objeví v praxi a bude říkat, že vlastně má potíže se spánkem, že si jeho partner stěžuje na to, že ho třeba skope, nebo že má živé sny, nebo že hlasitě křičí, něco si mumlá, tak je dobré na tady to myslet, že by to vlastně mohlo být tady to onemocnění, ale nelze to jako zaměňovat s něčím, nebo může se to zaměnit s něčím jiným, s nějakýma jinýma parasomniema. Ale je dobré to mít jako na paměti. Pokud už u toho pacienta určitě identifikujete nějaký kognitivní deficit, tak a bude to spojeno vlastně tady s těma příznakama, které já už jsem několikrát vyjmenoval, tak je určitě ke zvážení ty pacienty poslat do nějakého specializovaného centra. Vlastně pracoviště, kde já jsem působil dřív a teď vlastně i tam vznikly ty publikace, tak je Všeobecná fakultní nemocnice a tam se vlastně tady tomu přímo věnují. Takže já vám děkuji za pozornost a to asi je vše. Takže já předám slovo Hance. Děkujeme, Filipe, za zajímavé informace z této oblasti a já se spíš zeptám všech publiků, jestli máte nějaké dotazy k Filipovi. Chce se někdo na něco zeptat? Ano, tady vidím, že se hlásí, jedna pacička se zdvihla, takže můžete se ptát. Dobrý den. Mě by zajímalo, když vlastně, vím, že na to ta přednáška nebyla zaměřená úplně, ale když vlastně toto rozpoznáme, pozorujeme u pacientů nebo případně u našich třeba blízkých a tak dále, zkrátka, jestli existují nějaké způsoby, nějaké prevence, nebo jakým způsobem vlastně ovlivnit, když ten člověk teda má tuto poruchu chování v REM spánku a víme, že to může být nějaký prediktor rozvoje těch neurodegenerativních poruch, jestli některé ty studie třeba uvádí, jestli nějakým způsobem lze do toho mechanismu zasáhnout, nebo vlastně ne, nebo je to vlastně jenom jako nějaký raný klinický faktor. Mhm. Uh, Samozřejmě, jako všude u všech nemocí je intenzivní snaha do toho nějak intervenovat a změnit ten kurz. Nicméně, bohužel, nevím, třeba, nebo respektive takhle, třeba u Alzheimerovy nemoci, tam ty pokusy teď vypadají poměrně dobře, ale tady u tady z toho typu, pokud vím, tak neexistují zatím žádné intervenční metody, které by dokázaly to buď to zpomalit nebo nějak modifikovat. Asi tady se uplatní taková ta obecná poučka, která se většinou říká všude, mít zdravý životní styl, sportovat a co nejvíc toho udělat do, dejme tomu, 35 let a vytvořit si nějakou kognitivní rezervu a nějaký vlastně zdravý životní styl a potom doufat, že to nějak jako se buď to oddálí nebo dobře dopadne. Ale bohužel teď já si nejsem vědom toho, že by existovaly nějaké léky nebo nějaké techniky, které by to dokázaly nějak jako modifikovat vlastně ten výstup z toho. Díky, tak to byla upřímná, ale ne úplně optimistická odpověď. Ano, prosím, Anna Hrubá. Dobrý den, já bych se ještě chtěla zeptat, když jste ukazoval vlastně, jak vycházejí ty skóry,
Tak jestli byste to mohl nějak porovnat s tím, jakých skorů dosahují jako zdraví lidi. Že takhle si to nedokážu moc představit. Jo, chápu. To byla asi, nebo určitě teda je trošku chyba na mé straně. Um, Tam, pokud s těma testama nejste nějak obeznámená, tak oni vám ty hrubý skory stejně nic moc neřeknou a mně se zase tam nechtělo dávat vlastně ty Z-skory z toho důvodu, že kdyby tam byly ty Z-skory, tak to je zase trošku jako ve smyslu toho, že ono tím, že to je definovaný třeba z toho MCI pomocí těch Z-skorů, tak by tam měli všichni 1,5 směrodatný odchylky, když bych vzal ten náš MCI, tu naší MCI skupinu. Ale takhle. Teďko já vám z hlavy neřeknu úplně, jak ty lidi skórují, taky úplně jako zdraví takhle během těch skórů. Ale nejlepší je skutečně se podívat potom na ty normativní data těch jednotlivých testů a porovnat ten výkon těch vašich pacientů potom s těma normativníma datama. Na většinu těch testů, které vlastně ta Litvanová tam uvádí, tak na většinu jsou český normativní data, takže se to dá porovnat. Ono, pokud ty lidi potom budou dosahovat nad tu 1,5 směrodatné odchylky, tak vlastně už můžete stanovit tu mírnou kognitivní poruchu a tam už vlastně je to jasný. Jo, a pokud je to pod tu 1,5 směrodatné odchylky, tak u toho RBD je prostě trošku problém v tom, že ono se to teď není nějak jako definovaný, že by bylo něco jako subjektivní kognitivní pokles, jako je třeba u Alzheimerovy nemoci. Takže tam se to úplně až takhle zatím neřeší. Jo? Takže jednoduše řečeno, podívejte se do normativních dat, porovnejte to a když to splní kritéria od té Litvanové pro tu Parkinsonovu nemoc, tak je tam určitě něco suspektivního. Dobře, moc děkuju. Já děkuji za tuhletu otázku. Mě to taky teda napadlo při tom slajdu, kde jsi měl MOKu a AVLT a ty další skóry u těch testů, že vlastně není zřejmý, jestli to ukazuješ, protože jsou ty výkony zrovna v těch testech, teda ve všech běžně horší, než je to průměr pro danou věkovou skupinu. Asi jo, teda. No, ono to hodně záleží na tom souboru. My jsme analyzovali ty naše data několikrát a vždycky to vyšlo trošku jinak, protože tam někdo je, někdo není a takže já jsem to spíš tady chtěl ukázat tak, že když jsem tam dával vlastně nějaký typický, prototypický příklad, tak jsem tam chtěl uvést i nějaký ty skory, aby to nebylo úplně vytržený jako z kontextu, ale ono skutečně dost záleží na tom, jaký ten sample vlastně je. Tady to jsou průměry. Jo, to jsou průměry vlastně z dat, který já jsem kdysi analyzoval, takže to je trošku. Oni budou pravděpodobně skórovat v těch exekutivních funkcích hůř a v té rychlosti zpracování informací, ale záleží na tom, jak se to analyzuje. Když se tam zahrne ten MCI status, tak oni můžou být signifikantně, ale když je to bez něj, tak třeba z těch našich datech ty skupiny se vůbec nelišily. Oni měli vlastně úplně normální výkon, takže, takže hodně záleží na tom, jak se to rozstřídí. Ale souhlasím, že jsem to mohl odprezentovat trošku líp. Tak to neměla být asi jako kritika té prezentace, spíš jenom upřesnění, aby jsme to dobře pochopili. Ještě někdo by se chtěl na něco zeptat? Máte ještě doplňující dotaz? Ano, prosím, Hanko. Jo, Filipe, mě by ještě zajímalo, ono to trošku souvisí s tím, o čem jste teď mluvili. Jestli třeba už tady u RBD jsou známy nějaký, ve chvíli, kdy diagnostikujeme mírnou kognitivní poruchu, dostaneme nějaký profil, jestli amnestická, neamnestická, jaký domény narušený, ušetřený, jestli už je třeba známý, který z těch profilů je rizikovější pro další progresy a který je třeba míň, že jakoby napadá mě to v kontextu toho, že když máme pacienta už s diagnostikovanou Parkinsonovou nemocí, kde je v popředí vizuokonstrukční deficit, tak víme, že tam je vyšší riziko, že progrese do demence. Tak jestli už něco takového je známého i u těch pacientů s RVD.
Hele, tak světe div se, to zatím ještě není. A vlastně trošku se tomu věnuje vlastně ta metaanalýza, kterou jsem tady prezentoval z toho roku 2024, myslím, nebo 2025. A to je vlastně takový jako první výkop, kde oni se snaží definovat ten kognitivní profil a snaží se zjistit vlastně, jako co za ty domény jsou nejvíc postižený, ale není to takhle úplně definovaný, jako třeba u té Alzheimerovy nemoci. Ten kognitivní profil se tady zatím ještě až tak úplně neřeší. A samozřejmě, pokud jsou narušený ty zrakově prostorové funkce, tak to většinou má vždycky jako horší dopad, nebo většinou to vede jako k horším výsledkům. Ale že by se tomu někdo věnoval třeba, já nevím, jak to dělají ostatní pracoviště, ale třeba dřív se to dělalo tak, nebo se to dělá tak, že se nerozlišuje, jestli, nebo takhle, já dělám výzkum, takže já nedělám kliniku a se omlouvám všem klinikům, že to asi úplně nevím, ale v klinice, nevím přesně, jak to je, ale minimálně ve výzkumu se nerozlišuje, jestli to je single domain, multiple domain, nebo jestli to je, jako jak to vypadá. Ale většinou v tom RBD výzkumu se fakt řeší jenom to, jestli to je MCI nebo ne. A nejsou ani ty jednotné kritéria. A jako to, jestli to je multiple domain nebo single domain, nebo jestli to je amnestická, neamnestická, to se tam vůbec neřeší. Takže ono skutečně teď je to fakt hodně na povrchu a hledají si ty markery, které by jako predikovaly no vlastně tu konverzi a to, jaký to bude mít pak vlastně dopad, jestli to bude horší, mít horší výsledek nebo ne. Ale obecně, pokud jsou přítomný vlastně deficity v těch zrakově prostorových funkcích, tak většinou to dopadá hůř. Mám takový pocit. Jasně, děkuju. Tak ještě jednou Petra Jeníčková, prosím. Já se ještě omlouvám a já bych jenom chtěla poprosit, jestli bychom se mohli vrátit k té jedné z těch vašich studií, k té první, ohledně té diskriminace barev. Mně tam unikla jedna informace. Vy jste vlastně hovořil o tom, že ty hypotézy byly 4, nebo že ty příčiny toho barevného deficitu můžou být 4. Pochopila jsem, že jedno z toho může být teda narušení vizuálního, na úrovni vizuálního systému, pak jsou tam ty 2, které se týkají dopamínu, kdy jedna teda říká, že ten dopamin vlastně působí přímo, to znamená přímo ovlivňuje zrakovou dráhu a v druhém případě ten deficit působí nepřímo přes exekutivní funkce. A co byla ta čtvrtá, ta poslední možnost, ta mi nějak unikla. Nejsi slyšet? Jasně. Mhm. A jo, už jsem slyšet? Jo, že se omlouvám, já jsem tam dával tu prezentaci a neslyšel jsem celý ten váš výčet, tak já to jenom zrekapituluji rychle. Buď to narušení zrakového systému od retiny až po primární zrakovou kůru, respektive spíš teda po ten vizuální trakt. A to je první ta hypotéza. Druhá, že to jde přes ten dopamín a to může jít těma 2 cestama. A potom ta čtvrtá varianta jsou nějaký difuzní morfologické změny, ať už teda buď to kortikální nebo subkortikální, které tam můžou ovlivňovat vlastně potom ten výkon v tom barvocitu. Ono tam je problém v tom, že on ten barvocit může být ovlivněný buď to čistě fakt tím zpracováním té zrakové informace, kde dochází vyloženě k narušení toho barvocitu, anebo to může být tak, že ty lidi skórujou vyloženě hůř v tom testu jenom kvůli tomu, že to nezvládají třeba z exekutivně. Protože ten test, to FMS100, vyžaduje, aby ten pacient seřadil ty stupně vlastně toho, té barvy a ono se to dělá 2krát, je to poměrně náročný, nebo náročný, prostě zabere to nějaký čas. A těch vlastně destiček, které se tam skládají, tak je poměrně hodně a ty rozdíly mezi těma odstínama těch barev nejsou tak velký. Takže ty lidi, když mají exekutivní deficit, tak je to může prostě jenom naštvat, že to musí furt třídit a prostě můžou to tam rozházet prostě, aby už se toho zbavili a tím získají ten nízký skor. Takže tam
tam šlo hlavně o tady to zkusit nějak rozlišit, ale bohužel to se nám nepovedlo. Tak nevím, jestli jsem na to odpověděl nebo Dobře, ne. super. Děkuji moc. Jo. Díky. A teď Lucka Lacková se hlásí. Děkuju, Filipe, děkuju za pěknou přednášku. Já bych se chtěla zeptat, jestli existuje nějaká hypotéza na to, proč jsou vlastně zasaženy zrak, chuť a čich. Zajímalo by mě, jestli jste třeba v rámci těch studií se někde objevilo téma sluchu anebo hmatu, jo? Jestli byste tomu něco mohl říct, děkuju. Jo, tak o sluchu a o hmatu moc toho nevím, že by se to kdy dělalo, jako možný to je, ale tam ono to se to odvíjí všechno od toho, že existuje takzvaná Braggová hypotéza nebo Braggovo stagingovo fázování vlastně Parkinsonovy nemoci a tady to, co se jakoby na to adaptovalo a tam vlastně já jsem říkal, že existují ty dvě hypotézy. Jedna ta hypotéza říká, že to jde vlastně od toho nosu dál a druhá hypotéza říká, že to jde od střev dál. A tam se to vlastně drží těch jednoduchých anatomických vlastně principů, že pokud to jde od nosu, tak to jde přes bulbus olfactorius, tractus olfactorius a pak na to poměrně navazuje blízko vlastně temporální log i ten frontální, protože to jsou poměrně blízko struktury, takže proto tam dochází k narušení vlastně toho čichu a ten problém toho barvocitu, tak tam zase se spekuluje nad tím, co jsem říkal. A druhá ještě varianta, kterou my jsme teda netestovali, je, že dochází vlastně k narušení retiny a na retině jsou vlastně dopaminergní buňky taky. A ten dopamin a ty dopaminergní buňky jsou poměrně citlivý a vlastně je to jedna z těch hlavních vlastně hlavních symptomů u té Parkinsonovy nemoci. Takže ta jedna hypotéza říká vlastně, že odcházejí nejenom ty dopaminergní buňky v substancia nigra, ale že odchází vlastně i na té retině. Takže proto ten zrak a ten čich. Jo, a ten hmat, to by znamenalo, že buď to odejde somatosenzorický kortex, který je poměrně hodně daleko a bývá narušený fakt úplně jako poslední ve stádiu vlastně demence až nebo by to muselo odcházet někde na té periferii a tam zase to by znamenalo, že se to nějak jako přenáší tím periferním nervovým systémem jako do, do těch senzorických nervů a to nevím úplně, jak by jako fungovalo. U toho, vlastně u těch střev, tak tam to jde přes nervus vagus, takže tam je ta cesta jasná. Tam to jde střeva, nervus vagus a pak to jde do mozku přes vlastně přes tu míchu a tak dále. Takže ten hmat se nezkoumal, ale určitě to může být zajímavý. Teoreticky by to mohlo jako být taky narušený, ale nejsem si úplně jistý, jak by to bylo narušený teď. Já se teda zeptám, Lucko, jestli takhle odpověděl Filip, nebo jestli ještě se chceš zeptat na nějakou doplňující otázku. Ne, děkuju pěkně, děkuju. No a já mám dotaz, Filipe, doufám, že to není podpásovka, když tak řekni, že to nevíš, nebo že jsem úplně mimo, ale mě by zajímalo, jestli je, teda když mluvíš o tom směru ze střev do hlavy, v tomhle případě, jak je to s Parkinsonem, protože já se tomu nevěnuju, tak mě to jenom teď jako zaujalo, jestli je hypotéza o souvislosti vůbec u Parkinsona. Jako myslím, že to vychází nějaký problém ze střev. Jo, tak já jsem možná trošku si udělal takovou mentální zkratku pro sebe, ale tady ten model je primárně dělaný na Parkinsonovu nemoc. Tady ta hypotéza těch dvou změn, vlastně brain first a body first, tak to jsou vlastně modely na Parkinsonovu nemoc.
A tady se automaticky předpokládá, že to RBD nastává v určité fázi, kdy dojdou vlastně ty změny do nějaké fáze, kdy se naruší ten locus subcervus nebo ty struktury v tom mozkovém kmeni. Takže ta hypotéza je taková u té Parkinsonovy nemoci úplně, respektive takhle. Ten neuropatologický model je dělaný pro tu Parkinsonovu nemoc s tím, že on se jenom převzal jakoby pro to RBD a jenom to RBD se vlastně doplnilo jakoby do toho modelu, že se řeklo, no, fajn, v té fázi nastává to RBD. Jo, že ono to, ta Parkinsonova nemoc je nejdřív asymptomatická, zřejmě začíná taky ve střevech pravděpodobně, což říkal ten Brák, vlastně on to takhle rozfázoval. A potom, jak to jde z těch střev nahoru, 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 tak to dojde k tomu kmeni. V tu chvíli nastává vlastně to RBD, pak to jde dál a nastává ten kognitivní deficit. Takže ono to RBD je vlastně jenom další symptom, který je přidružený k těm ostatním de facto. Děkuji, ty jsi to pravděpodobně říkala, ale jak jsem nepozorná, tak jsem to nezachytila. Díky Je, každopádně za vysvětlení. je. Má někdo nějaký další dotaz ještě, prosím? Tak zdá se, že ne. Tak já děkuji moc, Filipe, za moc zajímavou přednášku a my nasdílíme ten záznam, dáme vám vědět, až to bude k dispozici a budeme se těšit příště při jiné příležitosti. Nashledanou. Děkuji, nashledanou. Nashledanou. Děkuju. Vidění, jo. Shledanou.